Radši tu tyč obejdeme, protože jinak by to určitě znamenalo smolnej den. Ty tomu nesmyslu věříš? Jo, to teda věřím. 100%. A ty snad ne? Líbí se vám, jak řídím? Volejte 1800, polipte mi prdel. Projekt Pekelný dům. To jsou všechny kandidátky? Ano, pane. Ty, co měli posmrtné zážitky, jsem zařadil hned na začátek. A jsou aspoň trochu sexy? Jak sám zajisté víte, profesore, u osob s posmrtnými zážitky se sugestibilita v souvislosti s paranormálními jevy vyskytuje statisticky častěji, což je jediný důvod, proč jsem si je vybral. Skvělý úsudek, Dwighte. Traumatizované studentky jsou nejnadrženější. Hezká. Ano, pane, to je Cindy Campbellová, klasická porucha rozdvojené osobnosti, nesmělá, ale vším svolná. A tenhle? To je Ray Wilkins, pane. Nepovedlo se mi ho zařadit, ale měl velký zájem a choval se mile. Co je tohle? Ale tuhle fotku mi poslal po našem pohovoru. Kde jste ty děcka vyhrabal? Pane, všichni tihle přežili ten Stevenstonský masakr. To je fantastické. Tyhle děti jsou přesně ten katalyzátor, který potřebujeme k oživení ducha pekelného domu. A pane, jak je na to místo vlastně dostaneme? Řekneme jim, že to patří k výuce. Řekneme jim, promiňte, že budeme zkoumat poruchy spánku. Tvoříme tu dějiny, Dwighte. První, zdokumentovaný a tudíž nezvratný důkaz o životě následujícím po smrti. Jak vidíte, profesore, všechno jsem zařídil, včetně lékařského vybavení a zásoby krve. Musíme mít jistotu. Jsou ty kamery po celém domě? Ano, myslím, že je to užitečné. Takže když některé z našich kuřátek bude ležet ve vaně, kterým knoflíčkem si je zvětším, a? Tímhle. Tímhle říkáš. Říkám vám, profesore, že je posedlá. Teo, vy jste to zvíře viděla? Ne, neviděla, jen jsem slyšela ten rámus, ale když jsem přišla, byla už pryč. Myslíte, že jsem si to udělala sama? Jen chci říct, že kočky si velmi pečlivě brání svoje teritorium. A pokud na vás zaútočila, tak zřejmě ne proto, že by byla posedlá. Co kdybyste vy dvě spali spolu? Jak to myslíte, profesore? Chci tím říct, že pokud ta kočka skutečně zaútočila, tak se s velkou pravděpodobností nevrátí, pokud vy dvě budete spolu. No tak, vždyť jste na stáži. Měli byste trochu experimentovat. No, profesor nám asi nepomůže. Ale jinak s tím experimentem bych vám moc rád pomohl. Pojď, Cindy, uložím tě do postele. Dobrý nápad. A nezapomeňte na pusu na dobrou noc. Ahoj, Cindy. Ahoj, profesore. Tak ty už se na mě nezlobíš, Cindy. To je jasná věc, profesore. Proč si neuděláte pohodlí? Profesore, pojďte sem. Tudy, ty můj kanče. Známe se? Pojď sem. Hrajte si se mnou? Kde jste? Tady, zlatíčko.